nigga got it bad, cause I'm brown. A po Dubňácku horu a vínko už se dotrává. Ňupe, to je smíchu, ty ňupe. Piča, piča, piča! Piča, piča, piča. Ale to Bůh nemá rád. Bůh tě potrestá. Pane Bože. Neber ho do huby, on tě potrestá. Uba, ta, dneska nechoďte se, nechoď, já vám se dám policajt, to horečkovi. Já jsem dneska byl u nás, jsem neřekla. Aby sem jezdil. No kůva, tady je bordel. Ale neber Boha do huby, když pak nedáváš. No, kurní šopa, tady je, pane Bože. On tě pak... Vidíte, je konec, kurva, aleluja. To za to taky trestá. To je jedno, já se půjdu vyspovídat. Krokostela. Píše vydrbané, kokocké, smradlavé, kuřácké. Tady vyhodí tvoju mamu. Tvoju mamu si vyhodí, kurvo. Ano, a já chci ty hajzle. Cigaretama. Za to už ti korne odpustí. Pane Bože. Kurva, tady je bode. Píča volá Boha, začne. Kurva, tady je bode. Píča, píča, píča. To není možné toto, fakticky. Vy se dneska prosím vás mě nekote. Víš, že zvlášťu povědět, jak chodí? Já vás prosím, pojďme u piču ty hajzle. Budu jedna černá brbá skapaná. Vole, pobůchám, já zavolám policajt, píča, tady je bordel. No, proč jsme tady nemohli být? Usněj se aspoň. Kurvy, děcka, vydrbané, vy nejste děcka, vy jste vydrbánci. Chodí blíťáci, sláme, to zkůže to na děku zářskému poslát. Jakého má syna, jaký má synu, vychovala. Piču, na piču děcka. Kurva, aleluja, alelu, pro Boha, co jsem těm udělala. Nemáš tam bordel. Co jsem ke mu udělala, co jsem ke mu udělala? Se sámého jsem nezabila, kurva piča! Já se vám vysrbí, hajz, vydrbánci, smradlavý, fuj! Ty jsi smradlavo. Můžete říkat má kurvi, a pocit tvou mamu, kuřác! Vej do řidi. Posadivíme! Ty se sám uplatíš, tady nedávajú! Nebo to opravdu neumíš? Jupe! Opravdu! Blbe! Posadivíme! Vidím, to ide! Kému? Jemu to jde, jo? To by Gaja odpískal. Tak tam běžte vy. Víte, no nerozumím, tak jdu dom, kurva. Já si budu doma, až bude večerníček. Tak jo, bude nejlepší. Ty pičo, kurvená, vymrdaná. Běh do piče, nikomu nebolej! Ty dáj do kurve! Však nemáš mobil. Ty pičo, kurvená, vymrdaná! Běh do piče, ty kurve, jste vyjebaný! Kuráci, hážoci! Co jde, ano, Fiala. Kurva, jeho tata mě obviňoval, že jsem ukradl na zahrádce. Šakradl ty holoto. Co já tu? Co já tu? Co to je zrovna? Ty pičo, co je to zrovna?
ty kurva! Ukaď, já mu to dělám utrpím, kurva, ty! Pišo, jsem se pišo, ono to! Jihaj, kec, kurva, já! Pišo! Pišo! A co máš pívat? Já jsem chlapec. Do chalupy. Tak, počkejte, tady tak to budeš držet, jo? A zpívej. Ale aby tam bylo vidět zahajlová deska. Zpívej. Nebudeš pívat. Umíš. Zpívej. A co máš pívat? Já jsem chlapec. Do chalupy. A já nemám. A je chalupy. A nemám. Já mám kanálečky. Jeď, mama, jeď. Nemám to, blbečka. Blbečka. Čekaj, s tebe uděláme plážového... Co děláš, ty debile, vole? Ty jsi piča, vole. No, dobrý, no. Já Mireček mě nezatáčá. Zpívej. A po Dubňanskou horu a vínko už se dotrává. No dál. A jde mám žíčka a už ho mám v kokotě. Ještě jeď dál. A ještě dál. No. No a dál jak? A dál už nemám. No a řekl, a chci povíkat, jak jsi mu to říkal. Kému? Mírovi. Mírovi? Míra je můj nejlepší. Je ta kurva vykoktaná, to zapomněl jsi. No? Zpívej, zpívej. Zpívej, a zpívej. A. Blondýny, dělej. Blondýny. Ještě. A blondýny. Kolik tam bude? No dál. A blondýny. Jo, ale vezmi ho celého, podívej se, on je stařec, piča. Vezmi ho celého, povrčené nohy, vole, jak kdyby umíral, ta kurva. Co to máš na ten rypáku, co to máš, vole? Já? Ano. No nevím. Jakousi bílou tečku. No to nevím. To je tmíchu, že? Miro, to je tmíchu, že? Ňupe, to je tmíchu, ty ňupe. Máš aj krásný chrup, čovoče. Aj velký kníh ňup. Já chrup. Tebe nemůžu zakopat ani na hřbitovky, nebo všetci neboštíci by vyskákali ven, protože s takým debilem někde ležat, vole, to musí být utrpení. Ukaž, běž no, běž. Jo, jo. Běž. Jo. To je ňub, no. No! Já na rypáku, nesprvně. To kde jdeš? Co děláš, ty kurvo? Mladý kluk, ty hajzle. Ty pičo.
co, vole, ty si ožrali jak píča, vole, na? Co děláš, ty debile, vole? Ty si píča, vole. Když mě sem policajti dovezli nástup trestu, tak jsem byl za to hrozně rád, no, že si odpočinu od toho perníku už, protože fakt už jsem dál nemohl, no. To bylo šílené.